podařilo se vám to, vidíte tam někdo něco, třeba dokážete i popsat, co tam je. Jo. Moje kamarádka říkala, že tam vidíte vlastně, že trošku vypadá jako Kristus. Ale tady bych přišla teda k té schizofrenii jako takové. Já už jsem některé vítěze jsem vlastně i zmínila, že třeba to, že se často považuje za vlastně rozdvojenou osobnost, což tak není. Existuje i diagnóza mnohočetné poruchy osobnosti, která je poměrně vzácná, málo kdy se diagnostikuje. A taky se uvádí, že je schizofrenie nejhůře léčitelný duševním onemocněním a že vlastně působí už nevratné změny, což tak není. Je určitá skupina pacientů. Dříve se uvádělo, že je to třeba zhruba tak na třetiny, že třetina lidí prodělá třeba 1-2 ataky psychózy a potom dokáže úplně běžně fungovat. Ta další třetina, že má ataky častější a je schopná fungovat s určitou dopomocí. A ta poslední, že jde chronicity a že to jsou pacienti, kteří jsou často a dlouhodobě hospitalizovaní. Ale myslím si, že s vývojem nových terapeutických přístupů a i nových léků, takže už to tak jakoby úplně neplatí, že si myslím, že ta úspěšnost léčby je mnohem vyšší. A vůbec to nemusí být tak, že by to onemocnění bylo neléčitelné, jako samozřejmě přináší určité omezení a většinou to chce sledování po celý život pacienta, ale myslím si, že řada lidí může žít celkem kvalitním životem. Taky určitě neplatí, to taky bylo vidět i v tom filmu Čistá duše, že by častěji onemocnili lidé s nižším intelektem, že právě naopak se setkávám často s pacienty, kteří jsou vysokoškoláci a jsou právě třeba vědci nebo umělci a nemocí psychózou. Určitě taky neplatí, že by to byly lidé, kterým se nechce pracovat, že ona ta psychóza kromě těch bludů a halucinací může mít taky, co se říká, takzvaná jako negativní symptomatika, že ti lidé někdy mají takovou, nebo zdá se, že jsou taky emočně jakoby ploší, ale zdání klame, že spíš je tam taková jakoby narušená schopnost třeba vyjádření emocí, některých z nich. A oni vyjádřují jako velice citlivě věci prožívají, ale navenek to vypadá, jako že jsou takový třeba neteční nebo apatiční. A je tam třeba bývá jako snížená vůle nějakým činnostem nebo nedokážou třeba úplně přesně jako dodržovat denní režim. Ale pokud prostě se s nimi pracuje a nastaví se určité podmínky a třeba bezpečné prostředí, že oni se dokážou docela dobře do práce potom zapojit. A určitě taky nejsou nevypočitatelní a nebezpeční. Ono se to tak může jevit, že to chování právě třeba pod vlivem různých pohybů a halucinací, že se může jevit podivné, ale dá se to celkem dobře zaléčit a myslím si, že ty lidi ve většině případů, pokud se chovají agresivně, tak je to spíš jakoby způsob sebeobrany, že ty prožitky jsou někdy tak děsivé, že oni se snaží za každou cenu se to bránit a není to jako, že by zákeřně prostě proti někomu útočili. A i musím říct, že třeba v nějakých akutních atakách se někdy s agresí setkávám, ale u řady pacientů se ani žádná agresivita neobjevuje a že jsou to naopak často právě lidé, kteří, jak jsem už zmiňovala předtím, jsou poměrně citliví a snaží se s okolím vyjít. Tam je i o té rozdvojené osobnosti, to už jsem taky říkala, že to neplatí a vlastně ani ta neslučitelnost se začlenění